Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u další lekce intenzivního kurzu češtiny. Zdraví vás Jana z ilearnczech.com a dnes bude naše téma kriminalita. Jak jsem vám už slibovala, budu o tom mluvit proto, že v učebnici Česky krok za krokem 1 je v 18. lekci, kterou teď děláme, detektivka. Je tam taková malá detektivka. Co to je detektivka? Detektivka v češtině má dva významy. Za prvé to může být kniha a za druhé to může být film. Takže buď detektivní kniha nebo detektivní film. Je to kniha nebo film, ve kterých je obvykle nějaký detektiv. Takže pozor, rusky mluvící, slovo detektiv není v češtině kniha nebo film, je to člověk. Detektiv je vyšetřovatel, to je české slovo, vyšetřovat. Je to vyšetřovatel, který je buď soukromý detektiv, to znamená, že pracuje pro nějakou firmu, anebo je to policejní vyšetřovatel, policejní detektiv. Obvykle je detektiv, i když je to policista, takzvaně v civilu. To znamená, že nemá uniformu. A někdy může být dokonce inkognito. To není české slovo, takže mu asi rozumíte. To znamená, že je jako skrytý, tajný, schovaný. V učebnici jsou slova inspektor a komisař. A já jsem musela zkontrolovat, jaký je mezi nimi rozdíl. Takže když vezmeme detektiva jako policistu, tak jsou takové 3 hlavní úrovně. No, možná je více úrovní, na začátku je nějaký referent nebo asistent, ale důležitější funkce potom je inspektor, komisař a rada. Ještě tam jsou takové mezifunkce jako vrchní inspektor, vrchní komisař, vrchní rada. Ale to není tak důležité. Inspektor to je hodnost nebo úroveň, kterou dostane policista po 3 letech. Tedy podle Wikipedie. Komisařem se stane po 6 letech práce tam a radou se stane po 9 letech. Takže to je jenom tak pro zajímavost, že komisař je vyšší hodnost, vyšší úroveň než inspektor. No
A co detektiv dělá? Detektiv vyšetřuje. Je to vyšetřovatel, takže detektiv vyšetřuje. A nebo taky můžeme říct, že pátrá. Vyšetřovat to znamená, že zjišťuje, co se stalo, co kdo udělal. Pátrá je synonymum, ale pátrat znamená hledat. To je synonymum ke slovu hledat. Takže detektiv hledá někdy například člověka, který se ztratil, a nebo pátrá po pachateli, po člověku, který něco špatného udělal. To znamená, že to, co policista nebo detektiv vyšetřuje, je takzvaný zločin. Nebo můžete taky vidět slovo trestný čin. No a nebo ještě existuje slovo delikt. To je zase takové internacionální slovo. Trestný čin to je obvykle něco vážného. Zločin je něco vážného. Ale delikt může být i malý a potom se jmenuje přestupek. Například, když jedete moc rychle autem nebo parkujete tam, kde nesmíte, předjíždíte tam, kde nesmíte, tak to je přestupek. To není zločin. Každopádně, když někdo něco takového udělá, tak takový člověk porušuje zákon a nebo v případě přestupku porušuje nějaká pravidla. Například pravidla silničního provozu. To jsou pravidla, jak se chovat, co můžete a nesmíte dělat na silnici. Tak a teď se podíváme na to, co detektiv vyšetřuje, jak může najít pachatele, jak může dostat informace. Když detektiv pátrá, tak hledá stopy. Stopa na jednu stranu znamená otisk boty, například ve sněhu. Podle stop můžete poznat, že někdo někde šel. Může to být stopa člověka, může to být i stopa například ptáka a podobně. No a stopa pro detektiva jsou vlastně jako indicie nebo to, co pachatel po sobě nechal na místě činu. To znamená, místo činu je to místo, kde se stalo něco špatného. A detektiv tam hledá nějaké důkazy. Takže důkaz potvrzuje, že pachatel udělal ten zločin. Další stopy nebo další informace může dostat detektiv od takzvaného svědka. Svědek anebo žena je svědkyně. To je člověk, který něco viděl,
nebo možná slyšel. Svědek potom vypovídá. A to, co řekne, to je jeho výpověď. Policie svědka vyslýchá. To znamená, dává mu otázky. Hodně otázek. A tomu se říká výslech. Takže u výslechu svědek říká, co viděl, slyšel, co dělal, vypovídá. Svědek by měl mluvit pravdu, hlavně potom u soudu. Takže musí mluvit pravdu. To znamená, nesmí lhát, nebo musí říkat pravdu. Když lže, tak to komplikuje práci policie, ale taky potom ten svědek může být podezřelý. Podezřelý je člověk, o kterém si policie myslí, že je pachatel, že udělal něco špatného. A jestli je to pravda, tak takový člověk je vinen nebo je vinný. Tady je více variant, jak to můžeme říct. Jak už jsem řekla, když policie má nějakého podezřelého člověka, o kterém si myslí, že je pachatel, tak potom ten člověk jde k soudu. U soudu rozhoduje soudce. A někdy tam taky může být porota. To je skupina soudců. Ale v Česku to nefunguje jako v USA, že normální lidé rozhodují jako členové poroty. No a potom, jestli ten člověk je vinen, tak dostane trest. A ten trest může být menší, jestli to nebylo tak vážné, může to být například pokuta, že musí zaplatit něco za to, co udělal špatného, ale jestli to je vážné, tak ten člověk musí jít do vězení. To znamená, nemá svobodu, musí zůstat v takovém domě. Na oknech jsou obvykle mříže. No a nakonec si řekneme nějaké příklady těch trestných činů, co člověk nesmí dělat nebo za to bude potrestán. Dám vám jenom 2 příklady asi těch nejčastějších trestných činů. Tak jeden trestný čin je krádež. Člověk, který to udělá, se nazývá zloděj. A to, co dělá, je, že krade. Nebo jednou něco ukradl. A vážnější trestný čin je vražda.
člověk, který to udělá, je vrah a to, co dělá, je, že zabíjí, když to udělá víckrát, když nové a nové lidi zabíjí. Ale jestli to udělal jenom jednou, tak někoho zabil. To znamená krást, ukrást, zabíjet, zabít. No a v případě vraždy potom je nějaký člověk mrtvý. Když někoho vrah zabije, tak ten člověk je mrtvý. No a obvykle potřebuje vrah nějakou zbraň. Může někoho zabít i jinak, například ho strčit dolů ze skály nebo ze schodů, ale může použít taky zbraň, nějakou věc, kterou zabije toho druhého člověka. A nejčastější zbraně asi jsou nůž, to slovo už znáte, a nebo pistole. Například revolver. No a když mluvíme o pistoli, tak pistolí se střílí. A když někoho zabijete pistolí, tak se použije slovo zastřelit. To už je jako definitivní, že ten druhý člověk je mrtvý. Střílet to ještě nemusí být mrtvý, když na někoho střílíte. No a je možné, že někdy člověk zabije sám sebe. To není trestný čin, tam potom není žádný pachatel, ale tomu se říká spáchat sebevraždu. A když to řeknu jinými slovy, tak to znamená zabít sám sebe nebo sama sebe. Tak to myslím teď na úrovni A2 stačí. Je toho více, než potřebujete. Ale na druhou stranu ta slova můžou být užitečná. Tak doufám, že jste rozuměli, o čem jsem mluvila. Jestli se vám tohle video líbilo, prosím dejte like, sdílejte, přihlaste se k odběru mého kanálu LearnCzech Online a budu moc ráda, když mě podpoříte taky přes Super Thanks nebo se stanete mými patrony na Patreonu. Díky moc a přeju hezký den. Nashledanou.